A myslím si, že kolový jestli nedá táč. On mě nějak volal a říkali jsme, že se tady potkáme. Dobrý, milý, taky už. Jednou to byla najít. Do sebe, člověče, ještě a pásku taky se měli mít takový. Pozoruje jedno kafe z nich. No. Nevíte, kde je Ivo? Je vzadu. Kde? Jak je holub. Vzadu. S panem Procházkou se znám už od té doby, co chodil na kraj a co vždycky přivedl sebou takovou dobrou partu kamarádů, kteří umí pracovat se dřevem, nebo umí dobře běhat, nebo se umí dobře bavit a řekl mi, že existuje nějaká dílna v Růžovém sadu. No já jsem se sem přijel podívat a mám velikou radost, že dnes můžu přát dílně v Růžovém sadu, všechno nejlepší k 10. narozeninám, všechno nejlepší a ať máte dobré nápady, ať tady děláte nádherné vláčky. A to se vám tady ještě líbí? No, mě úplně nejvíc ze všeho se líbí právě ty dřevěné vláčky, co se tady dělají, protože vím, že dělají velikou radost. V mateřských školách naposledy jsem tu dráhu viděl v mateřské škole až ve Slavkově a musím říct, že si tam s ní kluci nádherně hrají. Jak jste se stal hejtmanem? Hejtmanem, jak jsem se stal, zvolili mě a řekli mě, co chceš dělat. Já jsem řekl, chci dělat takového starostu, pomáhat těm, co pomáhají druhým. No a oni mě zvolili a díky tomu, že mě zvolili, tak jsem toho hejtmana mohl dělat 8 roků. Děkuji za rozhovor. No, jak to vzniklo? No já ani nevím, tak nějak samo se to událo a vyskytlo a tak jsme se tady sešli a jsme tady na tady dobře. Jo? Jo. A co se vám tady líbí nejvíc? Nejvíce mě tady líbí práce. Práce, děkuji. Lidi. A jsou na vás hodní lidi? Jsou na mě všichni hodní až na Milana Holuba. Aha, nový potvor. Děkuji. Prosím. Já jsem ráda, že jsem přijela, protože už jako z našeho klubu Sor Optimist International jsme podporovali EFETu a tady tahle společnost neziskovka v Růžovém sadu je vlastně pokračování EFETy
a my pořád jako Sorocity International jsme pořád v návaznosti a při podpoře tady této neziskovky. Děkuji. Jak se vám tady líbí? Moc. Je to tady krásné. Máte krásnou oslavu. A co se vám tady nejvíc líbilo, nejvíc? Mně skoro všecko, ale to jsem ještě neviděla jídlo, tak možná, že jídlo. To jsem ještě neviděla. Děkuji. A jste moc krásný. Děkujeme. Jak vám tady líbí? No, líbí se mi tady krásně, vždycky se mi tady líbilo. Děkuji. No, jako, my bychom to neprodali, jo? Vladimír má dřevěnou kravu. Já mám klíčovou. Já taky ne. Já jsem taková dneska jako... Ano, to bylo pozitivní a potom ještě koláčky. Dovolení. Vlaka koláčky. Ale jako já fakt musím říct to, co tady v tom parku se udělalo. Můžeš mluvit. Jak se tady líbí? Jak se tady líbí? Mně se tady líbí, je to tady pěkný. Jo? Rozšířili jste své aktivity. Viděla jsem spoustu nových věcí, hlavně šperky se mě líbí, Milana. To mě oslovilo tady moc. A co budeš mít za jmínko? Holčičku. Jak se jmenovat? To neřeknu, se překvapí. Tak jo. Tak děkuji. Já někdy přijdu s kočárem, tak se podíváš. Jo, děkuji. Jo? Tak jo. Jak se vám tady líbí? No, ne, já nevím. Máme se krásně jak na zámku. Jo? Dobře. Děkuji. Jak se vám tady líbí, Mádí? Jo, je to. A vám? Jo, je to výborný. No. Milane, ty bys mohl dělat ještě interview se všema, takhle rozhovořovat, pokládat otázky. Skvěle se má, úplně paráda. Já nevím, Milane, člověče se zas nějak cuká, vypadá to nahnutě. Jo, ty to natáčíš? No. Ty mě neštví, teda Milčo. Je úplně výborný. Jo? A jo, už počkej, mi zvoní telefon, jo?